Film Video Studio, jedna z prvních distribučních firem, vám přináší filmy s vysokou kvalitou obrazu a zvuku. Serpico. Al Pacino v roli policisty, který se vydává po stopách zločinu. Půlměsíční ulice. Populární Sigourney Weaver v úloze noblesní prostitutky, která se stává prostředkem politického vydírání. Ráj. Film z exotického prostředí, v němž dva mladí lidé objevují nový život a taky sami sebe. Leste, nemáme čas. A co bude? Po straně je malá jeskyně, rychle. Ahmede, pojďte s námi. Drž se pevně. He-Man. On a jeho přátelé prožívají velké vánoční dobrodružství. Já jsem ta síla. Všechno dobře dopadne, nebezpečí je vystřídáno štěstím a pohodou. Pojďme to trochu provětrat. Můžem? Raz, dva, tři. Okno do ložnice. Tajní milenci se stanou svědkem vraždy. Z hlavního svědka se nečekaně stává podezřelý. Smrtelné zlo je hororem se vším všudy. Nosferatos, Kalaminon, Kanda! 2 hodiny napětí a hrůzy. Lassie. Kdo ještě nezná Lassie? Psa, který ochraňuje přírodu a tím nás učí lásce a porozumění. Lassie si oblíbili děti a dospělí na celém světě. Ahoj! Kde jste kdo? Haló, to jsem já! 3 muži a nemluvní jsou hitem každé videotéky. Bláznivá zápletka, šarmantní humor, skvělé herecké výkony. Vstávejte! Vy jste... Co se tady dělá? No tak, to jsem já! Hurikán. Příběh z exotického ostrova, jehož vládce nepřeje lásce 2 mladých lidí. V okamžiku, kdy jsou všechna nebezpečí překonána, zasáhne do děje přírodní katastrofa. Zoro Mstitel, tajemný hrdina 2 tváří, nepolapitelný a neohrožený bojovník. Jeho život je naplněn dobrodružstvím a šlechetností. A pozvedám svůj meč ve jménu spravedlnosti. Protože tehdy jsem Zoro. Hry na cestě. Akční film o pronásledování vraha mladých dívek. Film Video Studio k vám přichází s nabídkou videokazet špičkové úrovně a za přijatelné ceny. Zárukou profesionální kvality a bohatého výběru je značka FVS.